To je jaká výrobní linka, tak tam asi ne, hej. Tady jsme byli. Wow, kámo, já jsem se ho like jak sviň! Wow, tak to je infarkt! Já jsem Živrejka, dneska další videjko z Mutant Worldu v Minecraftu. Ano, přesně tak, dneska tady mám další díl z této mapy, protože co jsem tak viděl, tak docela jste mi psali, právě kdy bude další díl, docela dost z vás se na to těšilo, což jsem hrozně moc rád. A dneska se prostě do toho vrhneme. Dneska tady máme další díl, ve kterém budeme pokračovat zase v nějakých těch dalších pokračování, kde momentálně tady budeme zase prohledávat další zóny. Třeba tady Faktorku a mohli bychom si dát právě i třeba do Temple. Takže tyhle ty dvě zóny určitě dneska navštívíme. Jsem docela dost zvědavý, co nás tam potom čeká, jaký třeba boss nebo co takového tam bude. Fakt vůbec nevím, jsem na to hodně zvědavý. Nicméně, co vůbec dneska máme tady na začátek, co si můžeme jakoby sebrat? Možná bych si sebral jeden hazmatácký suit, celý novej. Ten bychom si teda na sebe takhle krásně mohli nandat. Máme 58 smaragdů, takže to se ještě jdu kouknu, jestli si schválně můžeme koupit nějaký věci. Wooden bed, jasně, tady máme samozřejmě tyhle ty věci, to už jsme se dávno vykupovali. Tady bychom si teda mohli koupit combat chestplate. Nebo aspoň helmu. Chestplate bychom si mohli koupit za 24, za 15, za 21. Tak jo, počkej, tak si koupíme tohleto a koupíme si tohleto, jo? Koupíme si to, ale ještě si to na sebe dávat nebudem. Přece jenom chci mít potom celý komplet mít na sebe, takže si myslím, že ten budeme mít asi jakoby po tomhletom kole. Takže jsem to docela dozvědavý, lidi, pokud se ho bude líbit, nezapomeňte hodit like. Bude to vážně paráda, když hodíte like a když tady bude 800 likeů, bude to vážně suprový. Já vím, že to dáme, nicméně jdeme se do toho vrhnout tady do Factory a pokračujeme dál. Tak. Naše krásná helikoptéra přilítá. OK, takže máme zase samozřejmě zničit krystal a máme získat 5 gunpowderů. Dobře, jdeme se do toho pořádně vrhnout, se na to hodně zvědavej, co tady bude dneska za příšerky a budu doufat, že to dáme, ty kráso. Ale musíme taky. O! Oh! OK! Zmutovaný creeper, ty kráso! Zhebni, kámo, zhebni! Woo! OK! Takže tady budou teda zmutovaný creeperové. No, to není moc dobrý, to se mi moc nelíbí, protože nemám rád creepery, ty kráso, a tak ty můžeme dát aspoň takhle na dálku, takže aspoň něco dobrýho. Nice, další dva. Něco tady? Nevypadá to, že tam nějaká čestka nebo není? Je tam čestka, OK, smaragdy, který můžeme sebrat. A gunpowder, paráda. Takže jsme ho měli najít tady takhle. Super, musíme teda koukat furt jako do různých těch čestek a takhle, jako vždycky, jako minulé. Se hrozně líbí ta hudba u toho, ty kráso. Fakt je to super, tato mapa. Dobrý, nebudu ale kecat o mapě, pokračujeme dál. Já si myslím, že tady nahoře asi tím pádem nic není. Budeme pokračovat dál, jsme vevnitř, OK. Creeper je tamhle. Wow. OK. Cápek mě tady chtěl zabít. Dobroš. Pojď, ještě jeden hit. Good. Tak, OK. Už tady máme dokonce i zmutovaný blaze. No to není moc dobré. Zmutovaný, wow, tak to je pěkně hnusný, jak vypadá. To není moc dobrý. Kde, už zhebnu. Ještě zhebni. Good, dobré. Tak, čestka, máme tady smaragdy, paráda, 32 už jich máme, tam máme další čestku, další gunpowder máme. 5 gunpowderů potřebujeme. Nic tu nemáme, dobře. Nejde nějaká tady, máme skrytou čestku, dobře, další smaragdy. Nebo nějaká továrna, ne, ty krása, kva stará. Oh, je česká. Gunpowder další už máme. Už máme 3 gunpowdery z 5. Super, super, super. Pozor. Hele, tamhle. Pojď. Umři. Yes. Dobrý. Pokračujeme dál. Co tady najdeme? Checkpoint máme, dobře. Tady se teďko něco bude dít, ty krása. To úplně to tady tuším. No, ale tam jsou creeperové. Možná se můžeme dostat tady nahoru.
To je jaká výrobní linka, tak tam asi ne, hej. Tady jsme byli. Wow, kámo, já jsem se like jak sviň! Wow, tak to ne, to je infarkt. To ne, kámo. Dobře, takže, OK. Ta hudba fakt jako musím říct, že dělá hodně, to jako, že tady máte takovouhle prostě potemnělou hudbu, ve který prostě mám tady lezou jako nějaký příšery, je to fakt velký zážitek. Good. A ještě k tomu, když prostě za vámi prostě najednou přijde creeper, úplně stichá, najednou prostě u vás začne syčet, že jo. Tak pojď. Pojď sem. On vybouch? Aha. No neříkej mi, že to je nějaká spojenina creepera a blaze, ty krásou. Vypadalo to na to teda, když to najednou takhle vybouchlo. Ha, čestka. Další gunpowder, už máme 4. Okej. Tady něco? Ne, žádná čestka. U auta něco? Ty zvuky jsou jako kdyby to bylo za mnou, ty krásy, to je hnusný. Mám opa husí kůži, ty krásy z toho, to je hrozný, já nevím proč tak prožívám, a to je, aha, husí kůži, tady z toho úplně totál, počkej, co tam nahoře? OK, smaragdy, beru. Jsem rád, že tady zatím nejsou žádný jako velký bossové, nebo něco takového, ale. Tak pojď. Ještě pojď a mám tě, paráda. Hele, gunpowder poslední, máme všech 5. Teďka jenom dostaneme posledního creepera, musíme se dostat k tomu krystalu a máme to, asi, evidentně. A ta tam je nějaká fakt krátká, mi aspoň teda přijde. Nevím, uvidíme. Dobrý, tak vypadni. Dobroš. Je mrtvej. No fakt, že jo, ty krásy, když do něj fláknete, tak on úplně tak najednou začne blbnout, úplně tak začne syčet, jak kdyby to byl prostě creeper. Divný zvuky, ty kráso. Blaze spojený s creeperem mě přijde, ty krás, no nevím. OK, v Česku jsme vybrali, půjdeme tady dál. OK, hoši, vypadněte. Dobrý, mrtvej, ještě dám jeden teda spadnout dolů, nebo je mrtvej? Nemůžu spadnout dolů, tak počká, ho zabiju. Good. Je po něm, mám 15 šípů už jenom, to je málo. Už mám 6 gunpowderů. Já myslím, že jich mám sebrat jenom 5, ne? Počkej, když dám to. No, 5 gunpowderů, proč jich mám 6, ty kráso? Má, fakt zírám. Vypadni, kámo, vypadni, nech mě bejt. Yes, je po něm. Pokračujem dál, mám tady Ender Crystal. Tak ho zničíme. Paráda. Krystal zničený. Vypadni odsuď, creeperové, pozor. Dobráš, pojď, nice, ještě jeden. Good, máme to, tak super. Co máme tady v tom, další křestřelnej prajboa. Kolik toho máme ještě tady mít, hej, nevím. Co tady? Co najdeme tady, OK, smaragdy. A asi konec, takže půjdeme ven a dobrý, tady tam myslím byla celkem jednoduchá. Byly tady teda smaragdy, byly tady teda creeperové, což byly docela dost zajímavý stvoření. Jak byly zmutovaný, ty kráso. Ale naskočíme teda do helikoptéry a jdeme teda zpátky, jdeme si vylepšit zase vybavení. Paráda. Tak, získali jsme teda dostatečný množství toho gunpowderu. Jdeme se teda vylepšit. Kde to je? To je tady u tohoto posledního, že jo? Takže jsme chtěli helmu. To dáme sem, paráda. A ještě botičky. Super, máme dalších 50 ještě. Takže to vidím na to, že si potom budeme moci ještě upgradeovat na ten Spec Ops botičky a takhle všechno. A já si jistě potřebuju sebrat nějaký šípy, takže musíme ještě šípy sebrat. Dobroš, takhle a už to nejde víc, takže 43 šípů maximálně. Dobré, takže hasmaťácký suit si dáme do háje. Ten hodíme takhle sem do tohohle, protože to je mi úplně totálně jedno, co se s tím stane. Mám ty zlatý negety, taky nevím proč. Wooden bat a jo, a dáme si tohoto na sebe. Ty kráso, vypadám hodně dobře, co? Hodně dobrý, ne? To se mi hodně líbí. Tak jo, pokračujeme dál. Jdeme do další zóny, která se jmenuje The Temple.
To bylo docela zajímavý. Na to jsem hodně zvědavý. But that makes it the perfect place to find some fermented spider eyes. Go get them and destroy the crystal before they string you up in their webs and eat you. Ne, lidi, proč? Já nemám rád pavouky. Ani v Minecraftu, ani nikde jinde. A prostě teďko máme zabít vážně zmutovaný pavouky. To si děláš srandu, kámo, ne? To jak jsou hnusný! Tak to se mi fakt jako nelíbí, jako na féra teďko, lidi. Já bych to nejčidej pozastavil, nebo to je tak hnusný stvoření. Na féra, lidi, já nemám rád pavouky, velký pavouky nemám rád. A tohle to je přesně, co se mně nelíbí, jsou hnusný jak sviň. Kámo, to je největší humus, tak ale, no musím to rád, ej. Ty jsou hnusný jak sviň. Oh. Oni jsou všichni nějaký odolný, ty kráso. Fuj. No jak jsem to viděl z té dálky, tak se mi to fakt nelíbilo. No okej, okay. Takže máme z nich teda, nebo od někud tady prostě máme získat ty fermented spider eye. Což bude samozřejmě v těch čestkách, ano, máme první, máme jich získat zase 5, wow. Tak ta kejvka vypadá, oh, i miniaturní pavouček, ježišmarja. No tak to je top, jak ty vymyšlení. A dostaneme za to slowness, když nás hitne. Další malej pavouček, kolik jich tady je, velký a malej pavouk, tyjo. Tak pojď. Už se tě nebojím, pojď. Dobroš, máme to. Další malej, dobrý. Tebe taky zabiju. Tak, smaragdy berem. Pokračujem dál. Krása, to se mi fakt nelíbí tohoto. To je, proč jich je tady tolik, hej? Kolik hitů dáme na tohle? Tě, kolik hitů vy sebereš, tyjo? Kolik hitů vydrží, tyjo? To je hrozný. Dobrož, tak pojď sem ty jaky. Já ji zabiju tě, pojď, dobrož. Checkpoint reached, ale já se vrátím zpátky, protože tady mám ještě nějaký čestky, takže aby jsme to náhodou prostě, víte co? Aby se náhodou nestalo to, že bychom tady nějaký ten fermented spider eye třeba nechali, že jo? Tak, půjdeme ještě dál, na druhou stranu tam, taky máme čestku, takže rychle. Good, fermented spider eye, paráda. Pokračujeme dále, tady máme další čestku, doufám, že tam bude další. Yes, je tady. A jdeme pokračovat, ty kráso. Tak pojď. Good. Malý, pozor. Počkej, tak, dobroš. Mě ten malý stejně hitne, tyjo, to je hrozný. Dobroš, ještě tady byl nějaký jeden. A bude jich víc. Jejda, vypadněte! Tam dole je láva, já tam nechci do té lávy. What, kámo, se zadu! To fakt nemám rád, takovýhle obří pavouci ještě ze zadu, ty kráso, to fakt ne. Dobrý, fermented spider eye, už máme 4, potřebujeme jich 5. Teď koukám, nemůžu ani jít, takže nic, tam máme ještě nějakou čestku. Takže zajdeme ještě momentálně sem. Kaš, ok, smaragd. Pokračujeme dále, potřebujeme ještě jeden poslední a můžeme jít zničit krystal. Pojď, dobrý. Ještě tebe. Tady máme česku, takže ji můžeme dostat, nice, tak. Smaragdy, úžasný. Tady máme další česku, takže taky můžeme dát. Ne, už se spavnuli další, ty kráso, to nechci! Tohle to fakt nechci, ty kráso, běžte dole, já už jich máme ale 5, to je paráda. Good. Zebni. Musím říct, že ten arbor je docela dost dobrý, jako oproti těm pavoukům, to je topovka, jako. Tak, smaragdy. A já to vidím tak, že půjdeme rovnou asi zničit tady ten emerald, nebo ten emerald, ten tohleto a... Krystal je zničený, můžeme jít odsud. OK, smaragdy, vypadni odsud od těch pavouků, já si se s nima mazlit nebudu. Tak, tebe ještě můžu zabít, seš jedinej tady. Dobroš, ještě tady máme nějakou čestku. OK, smaragdy další, to se hodí. Na nějaký ten příští třeba loot, který bychom si chtěli koupit, že jo.
Takže aspoň takhle nice a můžeme pokračovat ven. Paráda! Tak dobrý, přežil jsem té teda podělaný pavouky, to byl fakt humus, teda bych se přiznal s těma pavoukama, ale bojím se, co teda přijde jako pokračování. Fakt se jako dost bojím, protože nejsou jako zatím čím dál tím hnusnější a hnusnější věci. O, helikoptéra už konečně přiletěla. Takže super. A vlezem pořádně hezky do ní. Přesně jak ten cápek teď tady říkal taky, že se mu nelíbí prostě pavouci. No ale nic moje lidi, pro dnešní videjko toho dobré úplně totálně všechno a doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z Mutant Worldu, u posledního pokračování, kdy už teda budeme, kdy už půjdeme do jenom posledních dvou zón. Jsem pak docela dozvědavý, co se pak stane, protože vůbec nevím, co se stane. Nicméně to bude všechno, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování z té mapy a zatím si mějte. Tak jo, čus!